Přiznám se, že ač Petr je můj nejlepší kamarád, který spravil s vraždou, tento text ještě neznám a myslím, že to je geniální dílo. Takové malé překvapení možná i pro mě to bude fungovat. Té víně. A ta knížka vychází z toho, tohle mého dojmu. Takové a priorní předsudky, které jsem měl vůči Vídni, byly vycházely z toho, že Rakušáci nás nenávidí. Čechy. Zradili v jejich říši, že jsme se rozpadli, všechno naše vina. A mě Rakušáci nevyradí Temelín ani Velmín. A vozí do Jižní Čech odpadky, to se tak nevadí, že Jižní Čechy jsou i velký odpadák sam o sobě. Když jsem přišel na to jejich hlavní centrum v té Vídni, jako řekl, tady jsem jako autor z Čech, že jo, ahoj, tak ta ženská řekla anglicky, a jsi ten Švéd. A byl jsem dvoumetrovej negr, černoch teda, a říkal, ne, já jsem ten Švéd. Den v zemi odlišných hořčic. Nefrčíte-li po zlatých zájezdech, jejich cílem je za 10 dní nepoznat za 20 050 měst, je první povinností posvoderního, či je prostě cíně vožitkářského boutníka obhlednout Klorid a najít nejbližší butiku. Nedříve však, než objeví nejbližší supermarket a prodá tamní ceny s realitou. Podívejte se vyučený ekonom, střelovitě jsem si spočítal, že budu se živit frankfurtskými párky s počáteční investicí do hořčice a kečupu a nakupovat srbské pivo Jelen a vídeňské pivo Otak Ringer v akci po 6 pixlách, prožijte zde měsíce po Krézus. Ovšem jen malé varování. Není bavorská hořčice v Rakousku stejná jako bavorská hořčice v Čechách. Oni ti Němci a Germáni dávají jednoznačně přednost v variantě Zís. Řekne se, jede se do Rakouska, hopsa hejsa, a když jde neumí německy, jako Radek Engelaj, a je pár jadrnými slovy, prošpikoval tu otvoru angličtinu, tak je to peklo. Naštěstí mám Demlat, otevřu si ho, jak myslu zavináčů, a střelbit narazí na větu Ich bin ganz und gar, nicht verantwortlich für die Gesundheit und ihr Gewogen. Čili česky, naprosto nejsem odpovědný za vaše zdraví a za váš blahobyt. A s touto větou se ve Vídni držel celý měsíc. Florence. Vídeň není navzdory očekávání jen nějaké navoněné místo, kde si podávají ruce frajle z Betrouši ani přístavní Liverpoolu, kde se už jen nostalgicky vzpomíná
nabivší slávu. O to víc zamrzí v srovnání s Florencem, kde všechny stánkaře s levnými jídly vyfakovali a natáhli místo nich cenově přeexponované mrtky od Starbucks po Burger King. Nejlečtější byl jakýsi italský krám s ozvou bagetou za 4,5. Kam se kurva poděli, ptám se, konzumenti levných jídel. Domněnky o filmu Topolovi. Pozoruju třetí den Maníka, který vypadá jako Filip Topol. Stále sedí na stejné lavice před Leopold muzeem. Pije pivo z klínku, kouří a občas vyskočí a škube sebou v divném tanci. Znepokuje mě možnost, že ten pseudotopol je zde rovněž na stipendiu jako já a úplně mu z toho jeblo. Nebo mu utekla manželka, jelikož zapomněl vyzvednout dítě z odkladacího dětského divadýlka, které zavírá v 8 večer. Manželce pak zjevně dalo kurva práci, aby na vilném klaunu Andy Bombonovi děcko vykomunikovalo. Místní zvyky. Zvláštní zvyk v některých vídeňských hospodách. Objednám se druhé pivo a vrchní přilej zbytek starého piva do toho čerstvě natočeného. V podstatě tady s pivem vyvádějí neskutečné věci. Jaká obřadnost? My pivaři nejsme vinaři! Ani mistři čavého obřadu. Něco o výstavách obrazů. Vteřiny v obrazárně. Odpoledne jsem pozdravoval domů z okna Leopoldova muzea. A hodně času jsem měl listek zdarma. Krenula se od jeřábu k severu k jeřábu na jihu. Krásný oblouk nad celým městem a nikdo nevydal ani hlásku údivu. Kromě mě, neboť jsem se trochu zakuckal. Té domy si všiml nejméně 10 lidí, ale nikdo jí pozornost nevěnoval. Nevěnovali pozornost ani obrazů. Na každý obraz jim přišlo tak 5 vteřin. To je 2 kroky na přejítí dalšímu kusu. Vídeň není Casablanca a Altvín není Riksbar. Ale přece se mi to podařilo vyslechnout rozhovor 2 tajných agentů. Šlo zjevně od supertajného špiona, který se přišel představit svému novému šéfovi, který na něho vyjevěně civěl a nakonec řekl, ale já o vás hodně neslyšel. Taková zvláštní věc, ještě taková vzpomínka výstavy v té Vídni. Můj kolega, další jakoby umělec, byl Němec z Berlína, takový pětlichář, říkal jsem mu náhodou, tady potom opisuje taková chyba. Tak dneska originál není přesně. A on, aha, najdeme ty kurátory, co by se opravili tady to. Pintlich, zkrátka. No tak, tak a sedíme a ten můj kamarád schání, že jo, toho kurátora, aby opravil tu chybu. A najednou se u nás mluví holka, která říká, zdali se vystavující umělci. Zdálo se jí, když jsme tak malo extravagantně ohláklí, že to vlastně musí být na hláku a tudíž umělci musíme být. Věděl jsem, co se stane. Mílke do té nebohé holčiny pustil tak dlouho, že musí si dát nábranu té chvíli na té popisce, až ta holka utekla. A to se mohly být na titulních stranách nějakých uměleckých magazínů ve Vídni. Čistě ze zlomyslnosti jsem upozornil na další chybu. Brznouci u Mozarta. Hřbitov St. Marx je, patrně víte, poslední relikt bidermajerské pohřební kultury. Koncem října je to obzvláště pokůrné místo, ale do okamžiku, než u Mozartova, mimochodem hromadného hrobu, natrapírujete na párek libující si v esatologickém sexu. Jiný by na mé místě skočil přímo mezi ně. Já jsem se však choval na nejvíc pětně. A zaprodal jsem několik tónů zkouzelné flétny.
Znělo to spíš jako vítězní motiv Indiana Jonese. Párek přestal intenzivně pohybovat a strnul. Byl by to ženatní a tak jsem na podobě šílených svých Amadeův, který imitoval velice dobře, odkráčel východu. A poslední dvě pěsy, ne tři teda, všem poznámku. Tak, jak jsem propagoval české umění ve Vídni? Nebo nejsem žádné ořezávátko. Nadaci řízené Erste Bank, vlastníkem ochodem české, prostě ty banky v produkce skoro všichni, která tak mile sponzoruje pobyt alkoholku v rezidenci, v originále Artist in Residence, se mě ptali, zda ví něco o osudu Eriky Abrams. Před lety prý od nich chtěl podporu na vydání díla Ladislava Klímy. Odpověděl jsem, že vydávání se daří jakž takž. Blbý přichodnický oříšek. A dodal jsem, že vydávání Klímy je nejen rozhodně české, ale rozhodně si důležitější než všichni Čapkové, Kunderové, Raždijové a ty Kundy. A já si jde jeden dokud dohromady. Nevěřící mě zírali, tak jsem se tím se posral, abych nepokazil jakž takž dobrý obraz Čechů v Rakousku. Ale povídali, že příští měsíc, nebo tak nějak, budou hostit Jáchyma Topola. Tak to zase určitě vyžehlí. Byla jako taková vzpomínka, když jsem tam byl, tak slavili Heldentag, ten hrdinu, národní svátek. V Rakousku bylo plný různých zbraní. I Al-Qaida měl vlastní stánek, byli tam český vojáci, anglický, litevský. Zase nějaký místní vídeňák a ten mi říkal, vidíš ty Čechu, kdybychom se netrhli, tak máme moře. Máte moře. Říkám, a vy ho máte, Rakušáci? A on říkal, ne, a společně, jak ho dobili. Tak a pak, jak se taká skarbil, to je to obraz těch Čechů v té Vídni, tak jsem utěšil svého kamaráda z Berlína. Můj soused Mirko Mílke, výrobce žitý z Berlína a rodák z Hamburgu, se při sledování klipu Rammsteinu, kde se objevila Angela Merklová, rozeštkal. Mimochodem, nádherný příklad centrální opičky. Neboť, jak řekl, Němci vždycky všechno zničili a všechny zabíjeli. Poklásal jsem po zádech a řekl, to je samozřejmě zichr. Ale pomni, že Německo dal světu i mnoho dobra. Například frakce do armády. Okamžitě jsem uklidnil, rozsázil se jako sluníčko a řekl, viď. Taková ještě předtím báseň o Češkách. Já jsem v té Vídni narazil na různý typy malých Češek, starých Češek a všichni se seděli mluvit česky v podstatě. Třeba po hlady poutí upadlo, já jsem ty Čína. První generace třeba Vídeňáku, takže báseň. Jediné Češky hrdé, na které jsem tu narazil, byly krásně ožralé baknatky v kafé Tak Azyl. V těch dunajských vodách český se živl valí, jak korek na vlnách dopledoval haly. A poslední text, který je věnovaný opět našim milovaným Teplicím. U ptáčků reflexe se vrací. Měl jsem do Vídni takovou metodu. Přesedl jsem si na barpult, navázal konverzaci, investoval do sebe 2-3 piva. Nestalo se nikdy, že by někdo zaplatil další 2-3 nebo pár dalších panáků. Řekl jsem Jaromíru Urbanovi, když jsme seděli u ptáčků. A právě takovou metodu na tebe teďka použiju já, řekl Urbán. A svět byl zase v rovnováze.